Národní centrála proti organizovanému zločinu začala prověřovat investiční společnost Diversity Capital ze skupiny IC Group. Podle věřitelského výboru zmizela z firmy napojené na ruské podnikatele asi miliarda korun. A jak zjistila ČT, zůstal jediný člen správní rady, bývalý poslanec za Sládkovy republikány Petr Vrzáň. Diversity Capital, firma slibující zhodnocení vkladu až 12% ročně. Lidé tam vložili zhruba miliardu korun. Už počátkem letoška společnost přestala vyplácet výnosy i vklady. Stavím dům, chtěl jsem vybrat, v podstatě začaly být problémy, my jsme to vybrat letos v květnu. Už mi ty peníze nepřišly. Společnost čelí insolvenčnímu řízení a soud ji zakázal disponovat s částí majetku. Insolvenční správce také zjistil, že z účtu dlužníka unikaly prostředky, a to pravděpodobně směrem ke spřízněným osobám. Byly identifikovány transakce ve výši přesahující 900 milionů korun, které odcházely na účty spřízněných osob. Firma má jediného statutárního zástupce, Petra Vrzáně, bývalého poslance za republikány a v roce 2018 lídra kandidátky SPD do Královéhradeckého zastupitelstva. Členem správní rady Diversity Capital je od července 2022. Odkážu vás na nějakého mluvčího tiskového nebo někoho takového. Ani takhle nemůžete říct, jako kde třeba skončili peníze klientů. Nebo... Firmu, kde je Vrzáň v čele správní rady, vlastní slovenský IC Financial Holding. Tam je šéfem představenstva Eduard Kučera z Prahy. Dobrý den, scháním pana Kučeru, Eduarda. Ten tu nebydlí, já na něj nemám kontakt, má trvalý bydliště jenom. My jsme dospěli k závěru a k důvodným podezřením, že trestní čin byl spáchán. Věc prověřuje Národní centrála proti organizovanému zločinu. Podle věřitelského výboru šla část peněz také do firmy vlastnící zámek v Protivíně. Skupina IC Group tvrdila, že nemovitost kupuje malajský sultán a hodlá ji opravit. Nic vůbec, tady prostě od loňského podzima zmizeli dělníci a od té doby tady nikdo nesáhne na nic. Zakladatelem IC Group je moskevský podnikatel Kučakov. Ten se z firmy stáhl po invazi Ruska na Ukrajinu. Z orgánů ve stejnou dobu zmizel i rusko-tádžický biznismen Najmudinov. Společnost The Diversity Capital, která sídlila v Praze na Václavském náměstí, vznikla v roce 2016. Zaštiťovala se heslem Rozum, stabilita, diverzita. Gabriela Jouřikovská a Jiří Hinek, Česká televize.